Kde si co si gzik, kam zík, ramzík. Kamzik, ramzik. Ramzí. Mena, jako když jdeš taky do prácičky. Jsem sač. Taky se těšíš? Úžasné, vole. Jste taky užij si to za nás. Jsem sač, že si užiju, vole. Myslím, jak si vám řekne pičo seru na to, nikam nejde. Jo no. Tak já nemůžu za to, že jako jsem byl asi až do 2 hodin do rána v kině, jako. Ne, nemůžu za to, ne. On musel jména. Nemůžu za to, že jdu na film, který hraju ve 4 hodiny, jakmile skončí, tak vidím další film, tak jdu aj na ten a potom jdu ještě na jeden. Já za to fakt nemůžu. Retard, kolik jsem v kině nechal, tam musel nechat aspoň tady litr skoro. Já jsem do 4 volné listky. Aha, to jo. Přitom se s tou zadarmo spirátit, víš co, takový ten záznam z té kamery, co někdo šlohnul v tom filmu. Kam vy, už tam to... Ano, kam ryb. Rybkam, jo. Ty rybkam na vod. Kam zík. Ano, kam zík. Píča, tady gej, co si kvůle hovna. Ach jo. Co si hovna, vole, co to říká hlavně ten master, jo. Já, že si půjdu, že... Ach jo. Tak píši, vole. Já jsem tady Game Master, ok, vole. Yes, you are. To je jméno, vole, na Steam Game Master 321, vole. Může. Od zítra se tak budu jmenovat, přejmenuji YouTube. Já tady mám vánoční brokovnici. Ty vole, já tady mám, jak se vypne ten manažer, aby mi to neukázalo, co teda, ale při skrčení se zlepšuje přesnost. Počkej, to je někde. To je video. Ne. Pokročila nastavení, ne. Kde vypnu toho instruktora? To je při první hře po 30-150 letech. Instruktor autoškoly. Hra ti řekne XDL, ty vole pičo, můžeš tady... Vod? Jmena, tady je 8Kid. Jo, tak. Já tě vyhýluju. Chlapci, jak se to hrálo? Tady střílem po nějakých... Po nějakých nebože, tady jsou zombie, utečte. Snaží se sabotovat strajka. Po nějakých mimozemšťanech, ne? Tady hrajeme. Wolfe, jsou tady zombici, bacha. Oči, munice. Oči, ti. Oči, min? Joky, tamhle joky. Nalevo od toho běží. Tome, tady máš kokaina. Kok? Nebo pervity, nebo jak se tomu říká. To bych bral. Brrrr, pič, brrrr. Oči, vemte si tu munici tady. Horda někde. Potřebuje achievement. Ah! Mea, sorry. Je tady nastavená vysoká obtížnost? Jo, máš to napsané nahoře. Pokročili, to znamená, že ti, co přežili... Takže kdybych strajka trefil do ksichtu, tak mu beru aspoň 3/4 života. Já jsem mu strajka teďka trefil z metru do ksichtu brokovnici, výbušnou munici omylem. A máš čtvrt piči. Jasné. A samozřejmě... To se pilula u mě. Ať vím na jakou obtížnost, víš co. Co na velkou, protože vampiru toho chrápe. Pampičku, panáčku, já tě budu ohejbat ti. Pojďte se nikdo, tady jsou pilule. Jo, hned. Já už mám. Aha, někdo už je sebral. Jo, sežral. Normálně, hovado je sežralo tady. Merry Šoky! Jsem poblitý, posral jsem se, pardon. A tady žije ještě furt, už ne, už nežije. Tomíku, posloužíš jako návnada. Já jsem návnada, já jsem pozvracený prase, které neumí papat normálně. No, prasíku. Píče, další taky, vole. Nic taky neříkám cucáku. Ale to mám rád. Ach, bože můj. Tentacle porno incoming, jako. Ne, Tomíku, ne. Kde zas kurva si? What? Kde zas kurva si? Proč máš 5 healthu? Hele. Kam ti slunce nesvítí, jo? Hele, já mám kam? V lahvičce. Ach, jo, další také prase tady, vole. Stůj, kurva, mám tady taky defi. Já mám vánoční ozdobu. Jako, neříkaj ma z vánoční hovno cuc. Ano, já ho vyhýlu, on je rozstřílá, vole, ty pičo. To je trade-off, to je ten vampire skill, víš co, já ti beru healthy. Máš tady jména molotov, když tak, jestli chceš to molov. If you want, tady to molov, pojď za mnou, Danke, love you. Tady nás... Tady máš tam 3-1-2, ty vole, okej. Mě tví zombici mlátí, začal... Tady bro. Take it, bro. V pořádku, tady mě sabotují. Já daru metky, to mě ustřelí prdl, mě napoč se mnou, prosím tě zpátky. Love you. Slyším bičku. Bena, viděl z toho smoukra, metky, tam je metky zahozený. Ne, teda už jsem zežral. Aha, tak to se omlouvám. No, ne, naproti v baráku bych potřeboval pomoc. Už jdeme. Prosím. To má. Ty, to je zase teamwork do piče. No, užívám si ho.
Někdo tady rašuje, no. Proplácí na to. Já nemůžu za to, že jste se vraceli. Já nemůžu za to, že rašuješ. Okej, okay, aspoň využiju metku. Ne, to ne, to by bylo... Ubereš se na pičo. Vyčka, ty pičo. O, děkuji. Dobře, ty vampíre, headshot vypem. To se ještě pamatuju. Já ne, já ani nevím. Škoda. Startuju? Počkej. Můžu? Počkej, tady je explozivní munice. Až munice, budeme ready, řekněte, jo, můžem? Chlapci? Můžu po tobě hodit molotov? Kurva, můžeme? Ne. Tak, kam se chceš schovat? Tamhle do toho baráku. Tady, pojďte se moši, doprava, bude tam doprava, pojďme. Jdem se moši, pojďme. Ok, takže na tomhle ten event se asi healnu. Nebo až potom. Na levou bude boomer. Bacha na ní. Oši, nechoďte před barák, je to pokryté, popálené. Je to zapálené, čekejte. Je to zapálené. Oši, tak pojď k nám ty antisociále. Čak, už jdu spít, jste ve spitu, chlapci. Jste ve spitu všetci. Stůjte. Začar, co tam je. Půjde vlevo, vlevo. Rozumím. Máme blitky, nemáme, co? Já je hodím, máme. Tak je hoď. Já jenom, že máme i dva molotovy, víš? Zapalil jsem. Na levo charger půjde. Nice. Máme dva molotovy, to je fajn. Nabijím. A minomet. Ano, a mortar tým. Už jsme tě pokazili s Company of Cox. Ano. Ano, a have killed the boomer, dobře. Hunter. Hunter, nice. Explozivní munice je dobrá, že máš 100% přesnost. Jo, to jo, no. Mně došla munice. Bout je ready. Zbraň? Ne. Nope. Bout je ready, pánové. Spray. Smoker! Pojď mě dopředu, strajky tady. Smoker, smoker! Vykrůcaj, vykrůcaj. Jdem na tu loď? Můžem. Je tam ten smoker pojebaný. Everyone get in here. Jak potřeba munici, máme někde? Tady je smoker. Jo. Kurva, Vampe, nemáme nic, jsme chudí. Já vidím, no. Vampe, tady máš žrádlo. Já mám strojní pušku. Ano, ha ha ha, now I have a strojní puška. To bylo v té pasti smrti, ne? Pasti smrti. Ty pičo, tak to je překladač, vole. Nepouštějte to. Jo, takže ten, na to mám kliknout, jo? Kam jdem, bro? Tam nic není už. Je tam něco? Je tam náhodou munice. Oh, kanister, berem to sebou. Je tam něco ještě, bro? Nic? No, děkuju. Munice hledám munici. Vampi, tady je munice. Tak já jdu. Počkej, našel jsem motorovku. Pojďme, Vampe, zabijete tam něco, kurva, no, au. Zabije, já mám motorovku. Tancuj, vykrůcaj. Aha, no to. To tě narašuje do vody a chcípneš, vole. No právě. Okej, nějak tak žiju. Asi se jílnu, co? Dobré by to bylo, tam bude tank. Tamhle je smukr. A tam bude tank, ne, tak zbacha na to. Já mám kanister, který mu zapálíme, když tak. A kdyby se zbažil, jak se uhasí. No? No. Ty vole, teď jsem si všiml toho charger, já jsem úplně zapomněl, že tam je úplně vylepený. Jestli když čas nerašuje, tady je mineto a spadne do vody a ujebe se to. Ale já půjdu do safe roomu touhle rychlostí. Co to kurva? To hraješ na gamepadu, ne? Ty to hraješ na gamepadu. Mm-hmm. Tak počkej, já si ho zapnu taky. Jo, mám. Tady. Tak můžeme na disconnect. Ne, já jsem si ho nenastavil do Let's For Deadka, mě to nepůjde. Já na tom narozdíl od Vampa umím hrát. Fakt jo. Jasné. Já na tom hraju jenom Dark Souls. Shit. Já na tom hraju CSko. Hovno. Hele. Smoker, jockey před tebou, vampíre. Nevidím. Smoker. Hele, počkej, když je to jockey, kde má koně? God fucking damit. No právě to osud dělal z tebe. Přesně. To máme poslouž jako horse. Fuck you. Horse fuckers. Nebudu upojovat tvoje úchylky. Přesně, horse fuck. Jako. Ach jo. Já si jdu zajezdit. Jo, uchylky. Měl bys přestat koukat na My Little Pony. Ale to je My Little se. Pony, My Little Pony. Tome. To je dobrý anime. Fuck you, běž do prdele. Kouřák. Děkuji. Už kouři strajka.
Jo, to ještě funguje. Da. To je na cloudu, no. Tancuj, tancuj, vyfápuj, vyfápuj, strajka, dneska do pácu, do pácu. The fuck. Tady máte incendiární amunici. Děkujeme. Tank. Tank. Ty piče, já jsem spadl, jsou tak v piči jak někdy, vole. What? Já nemám hudbu z nějakého důvodu. Taky ne. Ta Bela nám pomůže, no. Sorry, já jsem viděl vedle sebe zombíky a hodil jsem to po něm místo pipe, no. Já máme ten tank, ten by se dal, jakože víš co. Jdem do toho tanka, ne? To projedem tu mapu. Jo, vezeme Abraham za XDL, piče, no, F34, vole. Vezmeme tu KV2, víš jak. Ano, to je nejlepší tank ever, opravdu. KV2, vole. Můžeš si vybrat 1000 dobrých tanků, on vybere KV2, vole. Ale to vypadá jako kačenka. Kačenka, která vystřelí a půl hodiny se nabíjí jak péro, vole, protože lol. To nebyl zombik. Au! Ty pičo, vole. Má někdo jsem... volo nemá. Ne no, já mám motorovku. Dej si do ruky nůž, to poběžíš rychlej. No okej. Okay. No ale musíš ho chytnout za tu čepel. Mhm. Tam v tým hajzlu se může někdo respawnout, že? Naproti. Ano, prosím, pokud je mrtvý. Wolfe, proč si tam nerespawneš? Protože jsem ještě naživu, ty cucáku. Tak počkej, kde seš? Hele. Život je relativní. Ano, nikdo nežije přece věčně. Jockey! Vy šuldové. Mě necháte umřít, jako jo? Jo. Okej. Okay. Není na dupřívnost. On spíš skočí po mně, jak to tak vidím. On chcípne sám od sebe, on je retard. To je jak my lidi všichni dohromady, víš co. Ty vole, dobrá pipa na jednoho zombika. Taky sami od sebe, no, jakože víš co, to je to na nás. My jsme taci zajímaví, máme nějaký respawn timer tady a klik cvak rekt. Ty vole, já si mnou skoupuju jak s VIPem v CSku, co? Jo no, v téhle hře to je fakticky těžký. Jo no. Exactly. Ten recoil. Headshot. Úplně jako realistický. Mně tady fungují ty aimboty. Gratuluju. Tancuj, opápuj, opápuj. Tancuj, tancuj, utěkaj, utěkaj, kde jsi, co jsi, kdo piči, fix. Tady je spadlý vlágoši, věřili byste tomu? A jeden mrtvý wolf. Může bych otevřel ten save room? Ono to nende. Ich cannot go any faster, further. We need to go back! No, strajku. Děkuji, man, I love you. Game Master 3-2-1, nejvíc skillu. One of these little bitches around. Ty vole, tak malý damage tankovi? Konečně jsem někdy poslední. Ach jo, já jsem dneska tak v píči s náladou. Ach jo. Bude to horší. Přesně, jo, já jsem dneska spal 4 hodiny a dal jsem 4 bose v Dark Souls. Já mám dneska dost. To jsou achievementy, ty vole, teda. Jo no, jsem zabil Dark Souls všechny bose, co jsi dokázal v životě. Bych si tím smál a netempaj za chvíli. Já myslím, že radši hrajete, tak to máš ze vším všude. Jo no. A super jak s balíčkem. Ticho. S takovým tým, který má způsobit smačinu a to je všechno, ne? Tady není medkit free úplně, že jo? Kdo chce ten medkit? Medkit, pánové? Aha, dobře, medkity nepotřebujem, chápu. Ne no. Okej, okay, já se vyhýluju, no. Ano, vyběhnu a rekt. Zavěrejte za sebou dveře. Máte to doma slušný. Máme Wolfa a Strajka. Jo, no, no, strajcist game ever. Ty, jak čemu utíkám tak rychle ve vodě do prdele, to možný? To jako nějak pačnuli? No, děkuju, to jsem potřeboval. Ne, to jenom ty chodíš po vodě. No, su Ježíš, já vím, děkuji. Další medkit. Křižujte ho! Ach jo, ty to vole. To už je druhá, ty vole, vemte si tu jednu někdo.
Tady protože ho budu potřebovat, protože mě střelí týmy ti for fun, goddammit. Jo, mám P. Máte mi někdo? Jo. Boomer. Měl by tady být tank? Proč by tady měl být jako podle tvého názoru skromného? Ale já nevím, že tady se spavnoval tank, ne? Help! Oh, děkuji. Máš game direktora, spavnuje to po každé jinde. Jo, až AK. Tak. Já jsem tohle tvrdit nehrál dva roky strajku, ty vole. Gratuluju ti. Hele. Jo, je tady AKčku, nice. Dej mu headshot. Ty vole, jak je tady ten spray, ten kontrol? Ano, to je to hře. Potřebuješ vidět spray kontrol, ty pičo, vole. Tak jako teoreticky, jo. Jaký máš rank, mě řekni tady v tomto, co? Jsem gold. Global Zombie Killer Master Corp. Máte brokovnici tady někdo? Nein. Kurva. No je kurvu. Brokovnici, kurva. Jako kurvu vidím, jako tady se válí na zemi, jestli ho chceš. Ne, děkuji, I love you tady. Hoši, vy dostanete tady, já to otevřu a zrnu zpátky do piče, co vy na to? Jo, vy to chcete vzít až takhle, tryhard, jo? Mhm. Já myslím, že na tu easy obtížnost to necháme. Počkej, tam. Není tady tank? Počkej, a to vyplašíme tu vičku, ne, dřív, jestli chceme zůstat vzadu. Jen do toho. Strajku, nechám to tobě. Jdem. Hodili molotov, tak nic. Okej. Okay. Kdo vyprašil tu výčku, kurva? Strike. Jmena Run. Až tu velkým fontem uprostřed diku. Co já neumím číst. Ty vole, těch tam běží až moc. To má. Čau. Tady to je moje kadibouda, fuck you. Myslím, že si nás nevšimli, nás oběhnou. Já mám velký cash a vidím hovno. Jmena comeback. Nevšimli si nás, Tome, neotevírej to. Nebyl, a to máš mě taky cash? Kde? Uvnitř. Ne. Ne. Tak to je jeden z mých posledných hlavických modů. Ty vole, jména. Já tady mám jenom posledný hajzl, který vypadá, kdyby to bylo prkínko a na tom... Jména, žer ten šo, dať ti nám pivule. Hej, to je seriózně prkínko, z toho leze jakýsi kčák. Hej, kubro, jdeme. O, bičo, boomer, run. Já oni se nás fakt ty zlobici nevšimli. To je dobrý, to je jo, dobrý. Jo, budem dělat, že nejsme doma. Ty pičo, jména, skáču. Molotov pod nohy a proběhni to se mnou, pojď. Oj, stav, bro, stratěj, Tomiku. Jména, dej si pilule, hned teď hoříš. Tomiku, vypni to VHčko. Jména, ber si ty pilule, prosím, já tě nemůžu zdvihnout jinak. Já to jenom košíru sám. Hele. Stáhni se. Strajky, strajky, jak ti to jde? Ty vole, to je otázka, my tady střílíme, tam jebeš vole cecky do prdele. No, tak jakože... To je hovado. Ale už ožerou ti ta srany. To je ta horda je nekonečná, nebo Boomer za tebou. Konec? Není samozřejmě. Shit. To split. Nevidím. Děkuji, love you. Když klečím, tak je to přesnější, že? Mhm, mělo by to být prej, no. A když si lehne na zem, tak exploduješ. Tohle bylo ty vogo v nějaké hře, ne? V Black Opsech nebo v čem to bylo, že skočilo na zem a bouchlo to? Jo, v Nazi Zombie Army. Teda v Zombie Army, kurva. V Nazi Zombíkách v tom, nějakou super zbraní v Black Opsech jedničkách. Tam skočil, ne, perks měl, když měl perk. No one gives a fuck. Já si to nepamatuju. To jenom říkám, you know, kdyby to někoho zajímalo. My jsme tady všichni profi hráči, Modern Warfare, že jo? My jsme třeba hrávali zombíky, vidíme na. Jo, no. Tady zaplastáme. Kukl jsem DLC because of you and all XD lol. Strajku, pamatuješ, jak jsme v Black Ops 2 skládali ten supergun v Zombertech? Jak to stálo za úplný hovno, tu turbínu? Wolfe, kolik máš životu? Dva, prosím. Jo, okej, okay, tak já se healnu. No, okej. Okay. Wide effect, to bylo, no. Tyjo, 30 epizod jsme to skládali a pak to byly 2 vteřiny efektu. A nic. Nejde boomer. Mhm. Asi buchnu. Tancuj, Allahu, Allahu. Mhm. Take it, bro. Tam padla. Na konečném rakovnici. Oho. But first, let ty vole, další motorovka dělá se ze mě do prdele. Negativ. Ale dvě metky. Jej, ale jde nedostane. Proč jsem vám? Pasky. Další hajzl. Bez hajzlu. Děláš hajzl papír, jako ti to spavnulo zdarma. Tam je hajzl bez hajzlu.
A ne, Glock? Glock? Hoši, munice! Okay. Ano, piče, rozkládám munici a přímo do mě, hajzli jeden. Rozkládám, rozkládám, berte. Skar je jedna z nejlepších riflů, že jo? Smoker! Jo. Dobrá práce. Protože je přesná zaběhu. Jasně, no, tak střeli to burst, že jo? Já jsem bursty našel. Čouky, pčouky, hoši. Tak ale ne, když budeš manuálně brustovat s ostatníma puškama, tak nebudu tak přesný. Jasně, no. Tady je to exploziv ammo, kurva. A pak kde jsi našel ten bullshitovní skár, ty špíno? Ohniště do piči. Kde kurva ohniště? Ty vole, jak tady. Já? Ohniště, let's do this. Ty vole, mě tady znásilňují, pomocte mi. Teď jsem tě tady zachránil. Strejku, nezvedej se. Strejku, zvedni se, do it. Vampa, vyhajeluj se, prosím tě, už konečně. Vem se tady někdo tu ohnivou munici do piče, děkuji. Do it. Just do it. Do it. Nothing is impossible. Tudududududu. Pověsím ti na dek vánoční zdobu. Mhm. Vampe, proč se nevyhýluješ? Enjonobí nebylo za co pověsit. Nechcu. Nechceš, okej, okay, v pohodě. Jsem první. Ezi, ano. Okej, tady se už vyhýlu, tady to vypadá nebezpečně. Děkuji, love you. Ano. Výborně. Teď má 300 healthů, nemusí se healovat. Ty vole. To je teamwork, ty vole, můžu to spláchnout do hajzlu. Já jdu do rescue vehicle, fuck you. Opak. Ano. Ano, jasno. Aha, tak a jsem neměl hudu jenom toho prvního. Hunter, kurva, děkuji, love you. Ne, ty jo. Jockey do toho ještě šel kokot. Tak utíkej, Wolfík, utíkej, honí tě tančík velikej. No ano, T-34, T-34, pojďme. Zapolte ho, zapolte ho. Jo, jo. It's the final tančík, ta-da-da-da. Aha. Tome, jsem si trošku přišpatřil vlasy. Fuck you. Ty kurvo, proč děbeš do mě? Puzerante. Zasraný. Ano. Easy. Mám pojď, pojď ho dorazit, ještě není dead. 75 HP jsem měl, tady se obětuju pro tým. Motherfucker. Musíme se ujistit. Proč je ten zombie kurva tak usmažený nechutně? Just to make sure, mě to je jasné. Just in case. myslím, že je mrtvý, ale ještě si nejsem tak jistý. Ještě poslední zásah do hlavy, co? Ještě dáme tak 4 zásobníky. Jak mě to určitě navolně, musíš dát poslední dostřel, no? Nedávejte yes, nebo ho to zabanuje na půl hodiny. Přesně tak, jako, musí někdo dát F2, nebo to projde. Seriózně, pokud to nemáš bindy, tak jsi v piči. Děkuji, love you. Projde. Šlo by to jenom, kdyby tam nebyl ten jeden negativní, myslím. No to si nemyslím. Jeden negativní je vždycky, ty vole. CS to votování, ty vole, když tam jsou 3, tak to neprojde. Tancuj, opapuj. Za náma běžeš ty vody. Na hlavu si napapuj. Zpět. Peter. Já mám vaječný koňák. Nice. Prostově ale. Tady je molotov, pojďte si pro něj. Máš ho wafle? Petlica, jo. Mějte kurva, já jsem se přímo pod... Zasraná neviditelná stěna, vole, jmena, hodně moc kolmo na, víš co? Prdele, neviditelná stěna. Jako... To by se líbila Donaldu Trumpovi. To je v prdeli, no, vole, fakt to. Make America great again! By vyřešil tu situaci s Mexikem, ty vole. Já ale Mexiku mu totálně za tu jeho posranou zeď zaplatí. Jo no. Já postavím velkou stěnu Mexika, Mexiko to zatáhne. Mám pojď no skoupovat, je tady scout. Scout is spy. What? Ty jsi povolil ty zbraně? Lol. Oh. No. Tak pro ten já si... Já to mám addon. Senzorship zbraně, proč tam líbila si to zbraně? To má být normálně ten, že jo? To má být normálně... To byl preorder pro německý... V Německu, kdy jsi přeobjednal leto. A k čemu to je jako dobrý? K ničemu. Jaký ten jejich obchodní herní řík, tohle je normálně ta... Normálně ta hunting zbraně, že jo? Logic of this fucking game. Mamu se bail bombu, jo, mamu se bailu, vezmi to po mně, prosím tě. Mamu se bailu do piči, help. Děkuji, lap. Je tam molotov, ještě. Help me, brother. Děkuji, bro, jako. Piče, zasraná hra, v safe roomu na tebe čeká 100 zombíků, no. Jako vážně? Jména, help. Jo, celá ta horda vyběhla ze safe roomu. Aha. Děkuji, já to právě neviděl, jsem byl vzadu.
Ano! Ty pičo, jako... Kurika, tak se jim se zachránil ventil. Já víš, co si myslím, že normálně ta hra tím chtěla říct, ty pičo, měla zůstat mrtvý, ty čuráku, vole, tak zůstaň mrtvý. Jako smoker na tebe, chargera, vole, hordu. Já se nemůžu inspirovat zbraně, řekně. Fuck me. To bylo tak úžasný teďka. Tancuj, tancuj. Zase tak malo damage tankovi, já se oběsím. To nemusíš, ale prostě tady just get some skills, jo. Ty ve strike 80 damage, víš, to je jako vážně. Ne, nemáme přes tisíc životů. Má, já jsem mu zapálil a pak jsem řekl fuck you, I'm running out. Tak jsi mi utekl a ona řekl, ooo, mě nechce, vole. He will not marry me, vole, boomerang, vole. Ty vole, čup teda ten wolf vyjas. Čup na to. Vidíš to Tome? Nebo to mám jenom já? Škoda. Au. Ups. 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 Retardí, vole, to prostě... Ano, správně. Ach jo. Co to s tím dělat? Já se chci přidat. Ach jo. Dana, pojď harder, vole, já nastavím ještě druhou prdel, vole. Na obličeji, viď? Říče, pojďme. To je zvědské, vole. Tady Dana, bukake, pojďme party, jako. Pojď, vole. Dana, pojď, teď je čas, jo. Tak já jsem říkal, že mám vaječný koňák, že jo? Takže vaječník, už jsem zalekl, ty mám tady já v té hře, vole. Tady nevím, jaké jsou černé, nebo jaké, ale vypadají dobře. Bír, pivo zdarma. Machtung. Víš, že nějaký lidi jedí to, jedí placentu. Jo, zvířata to žerou, ne? Ne, lidi. A proč, ne, jako? Co to je? Lidskou. A proč, jako? Kurva vampé, běž na hodinu biologie. Ticho. Co je placenta? Ty pičo. No na ty jsi taky byl, tak jako nevím, na čím se rozčule, že jako. Drž hubu, navaluje se mě, jo? Co je placenta? Nechceš vědět, vole. To je něco jak... To normálně hodí na páne, a pak to jeděj. Ale co? Drž hubu! Já to chci vědět, kvůli stejkovi. Tak mu to řekněte. Nevím, jak se to jako nemůže počítat, jako kanibalismus, ale nepočítá, no. A co to? Když to je část lidského těla, jako když to tak vezmeš vlastně. Právě. Co je mu to řekněte, ať se můžu být zvracet konečně. Ach jo. Jako penis, nebo co? Ano! Tak jména zpátky na učňáku, až řekne ty vole učitel biologie. Je placenta jména penis, vole, tak to jako. Tak to jo jo. Já mám dneska zadost. To ne. Dobři Google vampy. Ty musíš být originální, ty jo, no to ne. No to ne. Tome, ty si se nechápeš joke, ale to nevadí. Oh, tak to ne. Strike udal by si? Ne, nedal, já. Naštěstí jsem hodně jako, Google, jako osmažený s cibulkou na to tak jako statárku. S cibulkou! Hoši, já si nevám pauzu, já si jdu z vás izvracit, vole, hned co tady jako... To je samoz, vole. Jako kdyby jsi se dal s tou cibulkou a k tomu tatárku, tak by máš na tak. A pamatuj si mě na placen, to je vlastně penis, vole, ach jo. Hned tu. Ano, tank, vole. No já jsem viděl. Na tom na porčenu. Cenzuru, jo? Ber to tak jako, že jsi mi dělal zle z toho, takže jako cenzura, jo? No ne, nějaká ženská, že ho usmažila svůj poprav. Drž hubu, jo? Co snědla? Drž hubu, seriózně. A normálně obrázkovala. Jsi jako víš, že se v Japonsku jedí normálně šněci? Štěká, ti kdo chce, jak chce, OK, ale jako... Co je moc, to je moc a dělá se mě zle. Úplně se mě obrací žalnek, takže jako témata jenom ano, ale prostě cenzura trochu jako. Cenzura, tyjo, já super auto cenzuru. Co je moc, to je moc a to se nedá teda jako. A ti s tou cibulkou. Ale jako s tou cibulkou by to bylo možno stravit.
Vampire, drž hubu. Ty jsi s tomu udělal nějakou přílohu, jako třeba... Já jak vás mám rád, drž hubu, seriózně, jako jo. Úplně jsem zvědal kufr z toho, jako. Musím to normálně spíkat. Tak pánové, kde jsme to skončili, placenta na cibulce, nebo co? Jasné, vole. Dal bych si dvě porce, prosím. Drž hubu, vole, drž hubu, vole. Ty vole. Tohle je, vole. To já bych chtěl ještě nadívané vaječníky paštíkou, děkuju. Ává, kurva, karma zasraná. A přesně proto jsme vždycky hráli lepší, a přesně proto. Protože nemusíš moc nad tím uvažovat, ale jenom prostě... Okay, jako. Ty vole, to má ty laky. To mě nesmí se, laguje se hra. Přesně. Ty mám vánoční stromeček uprostřed toho mola. Hovna. Tamhle je boomer. Kurva. Neboj se, já tě ho vykouřím. What the fuck, zachráním tě, what the hell. To je logika věci. A teď si představ, že existuje ženská, jo? Která nechce děti, ano. Ano, věk 40 a věc, která nechce děti. A která by jedla placenty. Ahoj! Mám pít, teda nevíš, co teďka udělal, ale dobře. Teď ani nevíš, a jo. Ty hajzl. Já ti nemám rád, trekně. To byla podpásovka toto. To mi doufám, že tohle nahráme, tak minimálně to mě pošleš na YouTube a třeba postup tady toto. Kde je strejku? To část minimálně, jako. No comment. My jsme celý tady to téma začali, tak to je nahraný. To jsou rád. To jsou rád. Strejku, pojď sem. Střel po mně. Tu chodí na extra kanál, že jo? Ne, na primár, ne na extra. Teď ti nemám rád. Na primár tady to nepůjde. To musí být viděno tady tohle. Jako ty sušené placenty, nebo co? To jako švestky, normálně koupíš v pytlíku mýtlu. No. Ne, jasný. No, teďka to tady jim, sušené placenty, výborná věc, asi doporučuju. Někdo to dává do cereálí, jako rozinky. No ano. Já jsem cibulku. Zvedal jsi mě kufr, přestaňte o tom žvanit. Nepérok. Zvedal jsi mě kufr, přestaňte o tom žvanit. Naštěstí, nemůžu představit, ale prostě... Už pomyšlení tady na to, co říkáte, je hrozné, takže jako... Dobře, tak... Ne. Doktora odkra, víš? Ty vole... Teď takový napadl, ty vole, Mac placenta normálně, víš co? Drž tu hubu, vymáchám, no. Ale tak jako... Strajku? Špatné, když už jsme, když už jsme u ty placenty, jedl jsi někdy Haggis? Drž hubu. Co to kurva je Haggis, to jsou ne, plenky, ne? No, to je ovčí žaludek. Já, ještě že ne žalud, vole, jako to by mě teprve ovčí žaludek, které je zároveň skotské národní jídlo, myslím. Žaludky žrat, vole? No. Já si nalkovat kuřecí žaludek. Ne, skotské národní jídlo. Ježiši, kluste. Prostě poněnej žaludek. Ne, doslova! Aha, jsem se řekl, jakože chytný žaludek, vysereš se do toho a pak to jíš. Strejku nepal do mě, já jsem ti nic neudělal. On se šel vyblejt. Ale co, já jsem taky zarazil přece úrok, tady, že bylo špatně. Určitě jsem měl 14 dní staré kobyly a nevěděl jsem to. No, když jsme u toho, tak tady není. To musíš počkat, až tak, tak tu specialitku mu řeknu až potom. Jakou? Ten ovčí sír s tím červem? Ne, v Koreji se normálně jedějí ty chobotnice živy. Že ti no. Prostě na kraji třeba na tady čekat ty jižiště, ty chapadilka, co se hejbou. A nebo ten Ili měl to, že normálně v Egyptě ti dali normálně chobotnicu, natočíš ji na špilku, ona se na to natočí a ty už spolkneš zažívat celou. Jo. Zní dobře. Jako jo, ale nejchnusnější je, když se ti to potom chytá na zuby a nadás, no. Hm, no. Nejhorší je, když ti to pak v žaludku naklade vajíčka. Ani bych se nedivil, ty. To bylo ve Věřte, nevěřte, člověče! Co? V jakým žaludku? Já jsem viděl snad bylo... všechny a to si nepamatuju. To bylo, že... Jo, bylo to tam, fuck you. Který? To bylo tak, že baplavala ty vole ve vodě a spolkla, jo, Wolf B! A spolkla tu, spolkla jakože chobotničí tu sračku, až se narodila chobotnica. Ano. Aha. To což by samozřejmě z biologických důvodů nikdy nefungovalo, ale byl to zajímavý příběh. To ono. Bude, pojď, co namám. Mě vždycky děsil ten tou s tou babčou, s těma rudejma očima. Ne, ticho. To mě děsí už doteď.
Tichu, prosím. A nebo ten v tom vězení s tou stopou té ruky na zdi. Jo, to bylo fajn, ale... Víte, co děsilo kurevsky mě? Akta X, jak byl jeden díl, na konci tam vole Borec zmizel a byl tam po něm jenom stín. A když bylo to... Bylo to věřte, nevěřte, jak tam byl ten vždycky taký ten alien na začátku, nebo to bylo něco jiného? Já jsem to... No to vím, jako kdo to vypadá. Jor, vole, alien. Bože, ty jsi vypatlaný, vole. Ale ne jména, tak já jsem... Strajku? Jména, jména. Počkej, ne. Já jsem to slyšel, takže drž buď, nic neříkej, jo? No jako alien, ale jako ten mimozemšťan tam byl v nějakém tom úvodu. Nevím, co to bylo z Akta X nebo kde, ale strašně jsem se obál. Když jsem se počurával, myslím. To věřte, nevěřte s tou holkou v té knihovničce. Pamatuješ? To nevím, to jak jsi jim ztratila a potom ji našli jenom to, jenom kostru v tom. Tady písnusce za knihovnou. Jo, to si, jo, už jsem se rozpomněl, ano. A ono nějak... ten výkař! S tou bandaskou! Ale to byl dobrý díl a ten byl pravdivý, jo. Cože? Tak jako to je uvěřitelný, že se někdo ztratí a pak ho najdou, že jo, takhle v nějakým zákoutí. To nasede, no. Hra na slovku vole na 1000 let, no. No, o tom mlíkařovi to bylo fakt dobrý, jo. Mlíkařovi? Ne, nevysvětluj mu to. Ježíš, nebo ten s těma kamionákama. No těch tam bylo víc, takže jako... No jak ten jeden kamionák pronásledoval tu ženskou a ona si myslela, že ho chce zabít. Ale ona pak někam přijela na nějakou benzínku a zjistilo se, že vlastně on ji chtěl zachránit, protože ona v autě měla vraha. On na ní celou dobu blikal tím jeho kamionem a tak, že jo, a ona si právě myslela, že ji chce zabít, ale bylo to tak, že ona měla vraha ve svém autě. Aha. No, to byl dobrý příběh. Já si nějaký ty díly vůbec nepamatuju, to jo. Já taky ne, no, to už je hodně dávno, no. To jsou léta. Jsme staří kokoti. Nebo ten jí ten družbář ve škole. To bylo o čem? Potom, když mu šlo o život, tak záhadně promluvil. To bylo o čem, ten díl? To byl němej udržbář ve škole, že jo, nějaký školník prostě. A potom se stalo to, že ho zavalili nějaký trubky z páru nebo co. A děcka slyšeli křik, že jo? A když jo. To si no, pamatuju. No, on. A on jak kdyby no. Mluvil přes tu tabuli nebo přes něco takového. No, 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 no. Oni to slyšeli, šli se podívat do sklepa, strašně se toho báli a pak ho tam našli pod těma trubkama. A už nemluvil. Pravda, no. To je pravda. No. A to jako si, pravda, to jo? To si ještě teď pamatuju, ty vole. Ale ten díl si vůbec rozpomněl, no? Rozpomněl jsem si pochvíli. To jsou léta, ty vole, taky jako fest, ty vole, zpátky. To už je dobrých 10, ne. 8 let zpátky, co jsem viděl poslední díl. To bylo vám ještě spermie, co, ty vole. Fuck you. Čechu nedoteď. Já nejsem od vás tak starý, ty vole. Právě pro ty jsi mladý, tak říkám, proč to bylo tehdy ještě vole nic. Ty Wolfe, nemůžu za to dělat za chvilku do důchodu. No, co má říkat Strike, kurva? Ten už ten důchod má za sebou. Ten už je oboma nohama v hrobě. Ten už má ten důchod za sebou, to může ani ten důchod neuznají, víš jak. No, ale ty se změšil, to je fora, se důchodu jiné dožiju. Já taky ne, to je v pohodě, bro. Takže jako, a vy dva... Oni nám to budou furt odsouvat, víš? Za pár let máme do důchodu chodit v 90. No, ano, přesně. No, díval bych se. Budeš makat a akorát padneš do hrobu zrovna. No mám to, ty jsi nejmladší, ty to budeš mít nejhorší. Ano. To ano. Pokud nevyhraje ve sportce, ty čulinem. To mám v plánu, nebo? Když vyhraje ve sportce, tak to dá všechno mě. Ne, mě. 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 Fuck you. Tak si naserte, já si to nechám, no. Help, mám u sebe Chargera. Který vypadá jak Hunter. Já jsem ho zabil. Ano, děkuju za kamarádské přístupy tady. Jako, pičo, chci. Opět, mám tě rád. Jseš doslova lidský odpad, ale mám tě rád. To jsou rád, děkuju. To je hodnou cím, tě, friendship tady. Mám tě rád, každý den čím dál víc a víc, to říkám o mých bramburkách, víš co tady. Měli jste někdo face-off? Ne, co? Ani nevím, co to je. S Nikolášem Cagem. To jsem probíral v angličtině, nikdy jsem to neviděl, ale musel jsem to probírat vole v anglickém článku, že tam to bylo tak, že to půjčili ty dvě kundy malé vole v půjčovně a jim to nepůjčili, že neměli vole 18 roku. To je tak kretenský film. Tak má přeoperované tváře, ne? No. Že vlastně Cage není Cage, ale Cage je Travolta, Travolta je Cage. No. To je tak kretenský film. Jako, what the fuck? Podívej si to face off. Ne, nebudu se na to dívat, díky. Slyším jenom ten název, už mi se dělá blbě. To není tak blbé. Ne, není no. Není to tak strašný. Jako blbé to je, ale není to blbé jako blbé. Já nic. To zbraň. Ano.
Já mám vánoční M16. Bože můj. Berte si pánové metky. Jo, jako to mají nožičky a ty pičo náboje, vole. Vánoce, Vánoce přicházejí. Nabíjejte náboje. Churger. Pustil do trenek, no, mám to. A jo, už běžej, no. Oh shit, Yoda on the scene, my 100 blazed G, yo. Pojďte do místnosti, jak jsme rekt. Přesně tak, pánové. Je to tak, to my si dáme na zoba, tadadadadadada. Máme páky nebo ptáky krátký. Nasral pranta na trabanta, bufalo byl. Ano, suché listi. Om. Co říká Alex, hoňo. Wolfe, udělej dva kroky dozadu. Okej, okay, ani o krok zpět, kurva. Aha, okej. Okay. No pak spadnu, no. Drake, udělej dva kroky dozadu. Ne, myslíš, že jsou idiot jak on? Mena, promiň, on zneužil moje vojenskosti. První, či to dva kroky vzad. Vchod, mrtrek, dvole. Drake, kdyby stál na mraku, teda po ní by řekli, tak udělej krok dopředu, ty bys ho udělal, ty. No jistě je to rozkaz přece. No přesně, jako to, že se rekneš, to je vedlejší, ale... Ano. Že se rekneš. To je hlavní. A nebyli tady, já nemůžu. Já mám moc komenský, tak tě zbije tuškou. Ano. Co jsi se to naučil v té škole, ty idiote? Nic. Zvládl jsem nic. Já jsem dneska napsal Wolfovi, ne? Jaký máš zdroj? Víš, co mě napsal? 240 V ADC, to říkám dobře, ty je. Jako elektrikář, jak se sluší a patří. Tome, viděl jsi to, ten klip, to Don't Stay in School? Jo. To je dost pravdivý, ale. Není, podívej se, naprosto retardované, je to pravda. On mluví o americkém školství, dívej se na naše školství, vole. Že ho nenaučili základní listinu práva svobod, vole, probíráš to v občance. Česko tam říkal ten, naprosto retardovaný, nemá pravdu. Jo, já ho nesleduju teďka poslední dobou, takže... Chápeš, tam jde o to, ty vole, že prostě, jo, kdysi chceš si kvůli matiky a ti k hovnu, ano, ale rozvíjí to logické myšlení, ten no, mozek namáhá, já cvičíš, jo, chápeš? Ale v nějakých věcech měl pravdu. Třeba? Jako, možná by si měl do školství ještě nějaký předmět. Jo, to neříkám. To říkám jako, že ano, ale prostě chápeš, nemůžeš říkat, vole, jo, nechoďte do školy a buďte retardovaní kokoti, co hrajou tady, vole, no, videohry, jenom. Jo, no, přesně. Jako XD LOL a budeme ještě, stačí, co jsou dneska degenerované normálně, vole, z mobilu a tak a teďka ještě LOL, nechoď pičo do školy. OK, vole, budu úplný kokot, vole, dobře. Ale tak víš, co třeba ta matematika ti není k tomu, že ji budeš potřebovat, ale... Ne, ale to ne, logické myšlení rozvíjíš, ano. No právě nějaký ty procesy, a když narazíš na něco podobného v životě, tak můžeš tady ty procesy k tomu použít, jo? Přesně tak, no, ale... Když víš, že na maturitu nemáš, už vůbec nepůjdeš na vysokou, tak se nemusíš učit taky ty úplně nejvyšší maturit rovnice, že jo? Škola není odkládce. Maturovaných bude úplně minimum lidí teďka, protože mají jakože další rok matematika povinná u maturity. Ano, tak to budou... ale mi ho to do dalšího potom roku úplně zruší a tenhle rok to jenom ten lidem poserou, že jo? Ano, těžce. Ti dostanou totální šrek jako ta matika. I když jména Lone byla jakože stupidně lehká ta úroveň, že jména, víš co, jména poslouchej, naše matematika na vysoké, propadlo ze 120, 80 lidí, ale to je stupidně lehké, easy peasy, říkám, dobré, no, tak jo. Pokud tento level byl easy, já jsem to udělal na pátý pokus, tak dobré, nechci tu těžkou matiku, ty vole, jako, velmi, jako. Tak víš co, profesor, který je matikář a dělá celý život na matematiku, tak jo, to je easy potom, no, jako, okej, okay, why not. Jako já si myslím, že matika prostě není jako OK, já si to měl prostě maturovat. Přesně tak, jako víš to ty základy myšlení a tak, dobře, beru, ale zase nesmíš to piče brát do extrému, že musíš piče vědět úplně všecko, vole, tady integrály, derivace, kokotiny. Jako představ si dysgrafika, dysdaktika, jak bych maturoval z matematiky, vole. Právě. I z kalkulika myslíš. Já mám s matikou problém už teď. Galileo, myslíš, jo, jakože teďka... Ale nemusíš být diskalkulát, to je úplně jedno prostě. Nebo Caligula, vole. Ach jo, Caligula. Mena, my jsme to pochopili, don't worry. Prostě jako fakt to bude fail, protože u nás na vysoké, víš co, na ochrana obyvatelstva matiku nepotřebuje, ale jako aby to bylo prej síto, ne, aby to debili odradilo. Takže 120, vole, propadne 80 lidí na matice, piče, okej, okay, vole. Hunter. Děkuju. Já si myslím, že to přestřelili tady s tímhle, protože jo. Jako to jedné generaci to úplně pohřbí prostě budoucnost do života. Ne úplně všem, ale nevím polovina na té mrtvé. No všem ne, ale prostě většině, jakože
Jako od nás maturoval z matiky tak málo lidí, že prostě kdo nemusel, volil jiný předmět. Nás všichni berou jazyk. Jazyk, no, to je to na maturitu. Někomu vyhovuje matika, no, někomu zase nevyhovuje jazyk, ale... Mě zajímalo, co tam dali jako, dají jako do ten... Jakože volitelný předmět, když jde matiku povinnou. Občanku, vole, už to vidím. No, my to teďka máme tak, že u nás na škole je, že účto ekonomika povinný, čeština povinná a potom si můžeš vybrat matiku nebo jazyk, no. Tak pochop, proč to účto máš vlastně kdo od té školy, že jo? A to je odborný předmět, že jo? No však tak to myslím, ano. Ale jako to je, ta matika to bude... A počkej, to bude aj matika, aj angličtina, nebo jak to bude? Asi jo. Tak dobré. Asi no, jak matika, tak jazyk. Tak to budou spíš oba dva, ano. Angličtina nebo němčina, že jo? Jo, já se snažím, bro, ale umírám. Potřebuji help. Jo, děkuji, love you. Jo, teďka umřem mapy oba dva. Uteč. Já si nevidím. Já, jak tě nevidím, no? To je v pohodě, hýleš až pak, až umřu, no, děkuji, okay. Ano. Hýleš až umřu, vole, easy. Snažím se. Okej. Okay. Ono by toto metkou prešlo tě zvednout, wow. Oni jsou vlastně dva, co? Kurva. No. Jsou, no. Ve dvou se to lépe táhne. Dudlaj, dá. Ta bajla byla totálně čná. Tak aby svítil, aby byl označený, ne? To nám to udělá akorát těžší, ty debile! Take it dead. To mi je rekt. Já vím, tak jako nevím, proč bajla. Mena. Je to lehčí. Teď. Máš defib? No. Jo, je to lepší, jo? Dobře. Ale je bajla, jako. Aha. A jsme šrek. God damn it, people. Oh. Aha. No, říkal, že to bude jednodušší? Aha. Dobře, jako. Aha. Ale bude to jednodušší. Aha. Sorry. V pohodě, no, bylo to lehčí. Bylo to lehčí, všichni jsme rypnuli během 5 sekund, jako. Sorry. Ale bylo to jednodušší, pamatujte si, kluci, jo? Jdeme na to TF-ko. Když já jdu spat, že to jdu spat, mám na ráno, tyjo. A už je 10, no dobré. Jo, tak dobré. Dívej, tady jsme dneska pokecali jsme dobře, tyjo. Já si myslím, oni... Na tomto jsme dobře porelaxovali, tyjo. Jo, a o nějaká čimenty nám nejde, tak já to vidím jednoduše. Easy. Jasné, vole, jsi posral, ne? Proč ne, bro, jakože víš co, nemusíme to dávat za každou cenu. Hrát, vole, jsi posral, ne, jako. To už tady jdeme aspoň jsem na easy. Jsem tady nehrál, vole, to je tak normál, easy ne, ale jako normál, jo. Dobrá tedy. Ne. Idioti! A pak, že vole, když jeden nedá prostě F2, tak to neprojde, vole, že? Ach jo, vole, bože, to je banda kretina. Teda piče to udělá, bože, proč se ptám vlastně. A pak, že to, vole,